Dneska tady máme něco hroznýho. Lidi, když se takhle na to podíváte, co si sakra řeknete. Jinak dneska tady točíme s Vendou a samozřejmě mám tady Vendu, že jo, samozřejmě. Ano, nazar. A dneska tady máme escape, kdy nás bude nahánět ta úžasná babička. Ne, že ne, nevypadá jako babička. Je fakt nechutná, ty čtyři brady nebo kolik jich máš, k tomu jí má chlupatou, její líčení, o tom ani nemluvím, její frňák vypadá jako ježibaba. Ta nudle, ta je dost nechutná, ty vlasy, to já nevím, jak kdyby měla těstoviny na hlavě. A máme tadyhle fotku našeho dědečka, což ne, že ne, vypadá jako její sourozenec. Takže my se rovnou na to vrhneme. Ano, jinak víš, jaký je cíl téhletý minihry? Nebo téhletýhle obíčka, nebo co to jako je? Zdrhnout před babičkou? No to taky. Ale hlavní bod, co vlastně tady musíme udělat, tak musíme najít sušenky naší babičky. Vidím, takže budeme muset tady prozkoumávat úplně všechno. Proč mi to přijde, jakože to je jakože předělávka toho prostě jako klasický minihry Greny, jakože ta mapa? Já ty to nevím. Asi jako neznáš, ale mě to hodně připomíná tu Greny, no. Ok, já to nikdy nehrála, takže možná díky bohu. My jak asi máme jít tamhle, tak už je stará, že jo. Ale jo, no. Kouknem tady i na tady, na ty dveře. Kukínsky. Mám to. Jo. No do prdele, no to nebyl dobrý nápad. Bude jako úplně za náma jde teďko a řepe, give me the cookies. Okej, okay, teďka máme najít klíč. Počkej, no to je fakt jakože udělaný, jakože tam je jeden klíč, ale ona to... Ona pohodě to zvládne, jako to je fakt. Tak nechutný, jak ona na tebe prostě, když to je divný, jak na mě mluví znova. Mluví, zase ale nějakým... na to, no, ale na to, že to je babka. Chlapským hlasem. Jo, to je pravda. Ale na to, že to je babka, tak je mega rychlá. No právě, no. Sakra, co ne? Já neviděla, kam jsem měla jo, do těch dveří nahoře. Jo? Dveře jo, nahoře. Vlastně musíme. Nahoru jo, musíš, no a já až teďka jsem si to uvědomila, tak nevidí, tak co dělám ještě jedno kolečko. Počkat, proč jsem tam nešla hned, já ten klíč mám. Sedla na to křeslo pohybový, na tom schodišti a prostě jede nahoru. Počkej, jak to si to chci vidět. Jo, prostě Ježíš, a jo. Sedne a jede. Dobrý, aspoň trošku utečem, malinko. Okej, okay, já teda otvírám dveře na půl? Jo, ale ona už za náma nejde, takže to v pohodě. Ok, tak bachaj, když přes to prkno spadneš, tak spadne, jo? Jo, přejdeš, myslíš. No a co jsem řekla? Spadneš, když přes to prkno spadneš. No, tak jsem se přejdeš a pak spadneš. Ok. Ježiš, tady je nějaká jako dost velká půda. Dost. Já nějaký přemýšlím, no. To je dost trošku velká. Až divný, ne? Jak věž, jak kdyby jako tady byla věž, taková ta... Ty jsi spadla? Jo. Respektive jako jsem tam nedoskočila, takže musím skočit ty nudy. Ano, jsem. Tak říkám, stranu. Je to vůbec možný spadnout? Dobře. Vašku, já si myslím, že ty zrovna padáš u horších věcí. Jo, to je pravda. Ale chápu, musel jsi to říct, protože aby ses nepřipral tak blbě. Jo! Konečně to nejsem já, no co? No, výjimečně. Jo, a proč jdeme ještě vejš? No, co to je za půdu? Jako nežene, kdyby někdo z mých příbuzných měl takovouhle půdu, což jednou měli, ale bohužel pak už ne. Ty vogo, já bych tam normálně měla pokoj. Když si všimneš, ono to je sice teda půda, ale kam jsme teďko jako v podstatě... Ne, už je tady zas někde! Jo, slyším. Je tady! Jo, vidím. Chytla mě, ježiš, že vždycky takový divný zvuk, ty já se vždycky leknu. A kam máme jít? Nevím. Když ona tady má hrob, to bude asi ten náš děda. Ne! Říkej mi, že ona ho zabila. Ježíš, ona má i bradavici na nose. Chlupatou. Ty máš jít do toho hrobu? Ty musíš do toho hrobu! Ježíš. Tak to ještě víc morpidní. A jinak je tady hlava toho dědy. Ježíši, Maria. Chudák náš děda. Jo, chudák. To tam asi pohřbila, asi buď mu klepla ona panvičkou nebo sekáčkem na maso nebo cokoliv, nebo jemu kleplo z ní. Jo, no a jinak bylo docela vtipný, že ona jakoby tam byla nahoře, tam asi čekala na nás, tak jako začala spát. Bylo tam lehké chrápání. Nechrápala ty tam spíš mi, jo? Ne. Slyšel jsem právě chrápání ze hry. Okay, my máme tady sice taky chrápe, ale to už poznáme, že jo?
To je pravda. Tady máme opět nějakou věž, typu, já nevím, nějaký princezny, která tam je uvězděná a má dlouhé vlasy. Si vem, jak jsme jeli dlouho nahoru výtahem a teďko jdeme ještě nahoru tímhletou tou cestou, jo? Tyjou věží. Očividně. Ježiš. Očividně. No, tady jsou zombíci! Jsou tady všude kostry. Má povražděný děti, který ona zabila. Ježiši, Bůh ví, kolik těch dětí měla, nebo vnoučat, nebo děti, nebo chápeme se. Jakože Bůh ví, kdo to všechno je. Třeba takový ty děti, co jdou nabízet třeba kukýsky, ne u nás, že jo, ale obvykle, no. Jako v cizině, tak něco takový, jo. Si myslím, že na 100% budou voní takový ty otravný děti, no právě. Že vy mi chcete, nebo počkej, jinak, já už vím, ne, jak to je. Ne, ona už je tady zase. Já už vím, jak to je, ona, no. Ona jakmile to dítě pozvala dovnitř a koupila si od něj ty kukýsky, tak automaticky ho zabila. Dobře, tam ne, Vendo, jo, tam nám to nešlo. Dobře. Já jdu za Iris. Ježiš, já slyším, jak ona se zadejchává, to je fakt divný. Nevím, já procházím, sakra, tam ale asi máme jít na to místo doprčit, na to, kam ona odkaď jakoby šla. Ona zase usla, jakmile vlezeš, ježišmarja, vážně Toga si na sebe vzala tu hlavu toho dědy. Ježiš, jak jste se tam dostali? Obejít jenom. No mě vždycky ona zabije. My jsme za barákem. No ona mě vždycky chytne, tak skáču ty vogo, protože ona je fakt rychlá. Jo, mám. Ale jak má tam usne. Ej, fakt že jo. Uchrápne. Chuj, ta jí berna. A čuješ na tu hlavu? Ježiši Maria. Vážně. Úctu prostě k těm divný. Mrtvým. Ne, to nemáme. Byste měli mít. No, asi jo, no. Ježiši. Tak kudy to zase jdeme? Vůbec nevím. No to je, to je sklep. My jsme se dostali do sklepa, hele. Takže z půdy, z nějaký věže, z zima, co tam bylo ještě? Návod! Na vozejčku! Maky? Dáme závod. Tak pojď. Jdeme to! Máme to, čas schválně. Vždyť ty jsi to, jo dobře. Jinak tady máme fotku dědy. Byl tam? Jo, byla tam fotka dědy našeho. Já jsem si ho nevšimnul, když máte divný to, že prostě můžeš jezdit tím vozejčkem pro starší. No jasný, ne, že ne tyhle ty vozejčky, já moc teda příznivěc nejsem. Sice jo, je fajn, že se aspoň dostanou kamkoliv, ale jako, ne, že ne všichni, do prdě jsem spadla. 28 sekund. Ne všichni, no a mě se to, počkej, stop, umřu. My tady jak dementi furt jezdíme kolem sebe. Ty bogo, on ten čas se nezastaví, chápeš, on se ti neresetne. Tak nevadí. Tak to je naprata, že Vendo vyhrál si. No, ty jo. vozíčci, no prostě, tenhle ten vozík tak je strašně nebezpečný. Strašně nebezpečný. Jo no. Prejže Iris a jedem do Kauflandu. No. Teďka tam o víkendu bylo plno, nebo ve středu, nebo kdy tam bylo plno. A Toga, jsme taky babky, co jdou pro máslo. Ježiši, teďka ne, teďka chodí pro mlíko. Ale do Penny. Ne do Kauflandu, ale do Penny. Maky, neuděláme si fotku na vozečku? Můžem. Tou hlavou tam ta Toga, bože můj. tak jdem dál, no. Já se už to vidím, že tady zase babka bude a že jí musíme vrátit kuk. Co to je? To jako, kdo tam měl čekat? No právě. Ne, koule. Je tam. Dobrý, okay, a máme jít opravdu tady? Asi jo. Můžeš mi vysvětlit, kde babka bere ty koule obří? A to jsou klubička, že jo, odpletení. Jo, takhle. Takže, hele, si můžeš jí schovat takhle na rohu. Pustí. Hej, cool. Teda, pokud nemáš velký zadek. To jo, no. To by asi nešlo. Sakra, teďka tady zase nejde bré. Vy, ne. Pozor, bude boss battle s babkou. A budeme po ní házet kukýsky? Jo. Máš první osobu? Ježiš, no to je hnus, kde ta bába je? Nevím, tamhle. Ježiš. Jo, počkej, on jich tady je víc, těch babek. A co když tě chytne? To nechtěj. Nevím, jo, automaticky umřeš. Toga tady umřel teďko. Ježišmarja, to je fakt šílený tohleto. To mi hrozně, já jsem mrtvej. Jsi nehlídal stranu, mám to. Super, mě to mega připomíná hru Sirius Sam tohleto.
A, jo. No, tady jdeme na ten na domek na stromě, to se mi mega vždycky strašně líbilo. A máme tady teda konec, můžeme si vzít kukísek a žeru ho. A dokonce tady máš i naší kriplkáru a můžeš s ní jezdit. V podstatě ty jsi vyhrála jakoby předtím, já jsem vyhrál závod a ty jsi vyhrála tečko, jako, protože já to nemám, že mě zabila. Jo, to je pravda. Dáme se ještě jeden kukísek. Ne! Než... Dobrý, aha. Mám to. Ne, škoda. Jak škoda? Samozřejmě jinak... tady no. Ještě byl to easy mod, my jsme si dali easy mod, můžete tady mít i hard mod, takže kdo to chce ještě jednou dohrát, což můžete tady, si můžeš teleportovat na start. Tak to. Beru závod. Žmáty, vážně. To bylo většinou, že jo, to bylo snad v tom minulým escapeu, kdy jsme tam zdrhali z věznice a tohle ten tam chodila, seral na cest, nebo jakože když šel, no, tak srála, blila, krkala, cokoliv. A že tak, ještě to není jeho pupek. Vypadá se, jak kdybych měl trochu propíchlej tady díra. No nic. Já tak čo... si můžeš dát Jež... i ráno. Ne, já jsem se spavnul, už to hraje od začátku, kurňa. No, tvoje chyba. Já doufám, že se vám to líbilo mě moc. Zahrajte si to. My se vidíme do všudejka, takže se mějte krásně a čus. Čus.